Já někam chci jít a oni mi furt zavírají ty dveře. Proč? Kdy jsme přišli. Jo, jsem si musel ty dveře podlehnout, takže bys se těma dveřma moc lehnout. Jdu tady. Petrce. Je slepej. A nahej. A tady těma dveřma, budu mám se týt. Tak to už se proběhne se na něj. Kašu na tebe. Jsem já. Sej, kudu tak. Ne, to bude tenhle ten. Jo, jsem už musel vzít klíče. Musím s tím típkem flow to okay. Ale no tak! Epsteine. Já někam chci jít a oni mi furt zavírají ty dveře. Proč? Ach jo. Ach jo. Proč furt musí zavírat ty dveře? Konečně, ty poslední. Můžeme drenout. Na co koukáš, kámo? Jo, to je ten týpek, jak nemá, jak nemůže zpívat, ale dobře hraje. Prší, co? No jo, pořád. Jsou ty lidi, kteří nehrajou ty vlastní lidi. Ale kdybyste dávali headshoty, tak byste tak museli ani přibírat nemuseli. I tak, praha tady díra. Jo, co není domadlý. Ne. Ty mi chtíš přidávat práci doma, viď? Ta praha nefunguje. Univerzální záchody. Nic. Nic. Baterka? Nic. Nic. Škoda. Další takové. Nemá ta baterku? Další. Nemáš baterku, kámo? Jasně, já moc nikdo mi modlí, ale nechal se doma baterky v pokoji. Jo, tak už jsem byli. Pešta. Dobrý den. Máte baterky? Ne. Halo, baterky. Ale tady byl tady, jasně, ty musíš uběhnout potem. Jo. To se moc nechce. Ne. To jsme měli tak a to jsme tady dál dál. Jak to ví? Jak to ví? Jak to můžeš vidět? Vidím, ne. Rozumě se doleva, vidím otevření okno, tu se dopravím zavření, no tam asi kvůli. Doufám, že to už bude baterka. Baterka, není. Ale... Ano, Bůh nesnáší peníze. Nic nevíme, co je to.
přesně počkáme. Jo, tady jsem vás tady to... Tady to zabouch, to je šmejt, chápeš to, víš, že jsme se mohli pěkně projít. A musíme jít do kaple. O, pan Svícen. Dobrý. Ne, Štěpáne. Ano. O, je to hezké. Ale, poslouchej mě, pouze ty jediný bys měl uniknout, abys jim tu mohl povyprávět. Toto je tvůj předposlední akt svědka. Proroci vždy slibovali osvobození od smrti. A je to tady, je to tady. Budeš sledovat mou smrt a moje smrtvý vstání. A společně budeme svobodní. Jsi teď ve velkém nebezpečí. Opravil jsem výtah. Odveze tě na svobodu a všichni budeme volní. Teď, synu. Milovačka. Natočit, já jsem měl dokumentaci. A se myslím, že neuvidíme. Tak. Dobrej. Hoši. Děkujeme. Ale chápeš, že ten ty dva nás naháněli celou dobu a jenom prostě úplně v pohodě. Nemáte zuby, mějí se zřejmě tvařovi. Ale tak víš co, oni nemůžu se jim mít zuby, když mají něco zase jiného. Ano. Tak to jo. Haló, běž. Špeko knír. Já si myslím, že musíme jít tam, odkud běží. Ne, rozhodně, rozhodně. Zabrali do nějakého toho pokoje. Zalez do toho pokoje. Ale ne do toho, do toho. Ale jo. Mám vejde. Haha, šmejde. Já vím! Běž, hodně. Doleva. Tam nahoru. Do. Doleva. Tady, tady, tady. Nahoru! Kde nahoru? Doprava. Kde vidíš, že jsi nahoru? Tady. Hele, vyskoč to! Na stěně nefunguje nezrní. Když skáčeš pod tahy, tak tam neskočí, tam máš kvůli tomu udělané bedno. Ne, tam žádná bedna nebyla. Byla. Nebyla. Tak rovnou zalez doprava, nechoď brdy něm. No že tak, uhni. Haha. Aby pak on to ha ha říkal nám. Chtěl jsem vidět, že za ním ho pozdravit. Normální lidi dělají. Když za ním běží nějaký vrah, tak ho jí pozdravit. Vítaj, já jsem to byl výtahu. No výtahu, výborně. Já vím. Jdeme ven z toho domí v zálečná. Takže už za chvilku je pomoct. Výborně. Jste dohráli autnás. Ano. Dohráli jsme. Jdeme. Pojď. Otevři. Říkej mi, že jsi zase, že vypíš toho. To se nedělá, ale tam nechci. Chci vystoupit. Jen tam příškatu mám, říkají, že bude si vláčkem. Vláčkem motora, vláčkem. Kouk, jak máme ho přejistý? To víš, už se nám hlupat. Chci si můžu zničit. Tvá hranatá hlava máme. Jedný rok, že jsme zničit.
Tak to byl hodně rychlej výtah. Ten vyjel hodně rychle. Tak já si to vezmu. Já mi si to prý. Jsi takový profesionální hráč. Teď se vůbec nevolí. Cílehček. Tak jdeme. No to je chvíli. Já už jsem se těšil. Tak nějak takhle vypadá Favka v Plzni, jo. Takhle složitě. Jdeme. Saving, no to se mi už nelíbí. Ale je to dobrý, že je tu světlo, nemusíme už možná potřebovat baterky tolik. To tady je nic. Vezmeme to tak zběžně, jak se říká. Tady je nic. Tady co mají? Tady je laboratoř. Asi někdo tady dělal pajšel. Dobrý. Tady má nějaký prášky, dobrý, klasika, knížky. To podle mě budou lékařky, kuchařky. Tak co mají tady, hele, tady mají rengeny. A tak tady to, tak to má. Táta asi na 15 kusů, super. A taky by si zdal lák. Hlavovej lák. Tohle by jsem si nejradši udělal z některých učitelů. Taková okurka. Nakládaný učitel, pochoutka. Vidíme. To tady přijde ty nějaký dusíkový ty. Počkat, co to je? Ty si máš to středit nahoru a kecat mi do toho a neslyšíš sluchátko a starat se o sebe. Já se koukám. Je vidět. Ale bankomat. Bankomat. Tak, teď mi řekni, co je, či je to, na co je tohle vzorec. No přece na morfogeni motor. No to, přece. Dobře, ale co znamená třeba tady to mikro? Mikro je mikro. Hm? Jo, nebo co je to N lomeno dvakrát PP na druhou. Nebo AX lomeno AT se rovná A krát X minus H. To by mě zajímalo, ale to si vypočítáme schválně. Hele, AX minus HA se rovná plus BY minus BK. CR plus U s tím lomeno PZ, to bude krá. To znamená, hele, ty Zka... Máš moc neznámých. Máme moc neznámých, že jo? Takže jsme tady měli CX minus CH. Tak jdem. Ale rozhodně zajímavé. Světlo na konci tunelu. Tam doprava nebo doleva? Doprava, doleva, doprava, doleva, doprava, doleva, doprava. Doprava. Tady. Ještě jsem říkal, že super, že tady jsou všude ty světla. No už na se nějaký debil hodí. Už se ho nebaví. To mě někdo hodí, pořád někdo hodí. Dojdeme ty dveře. Ježiš! Další. Jaký? Už více neutečeš. To chci vidět. Výborně, dej mu ještě. Tak, víte, no to je krásné, no, pěkně tu stopy dál. Ano. Už není. Tak, odberem. Čipka ukozorová, promenová. Zkusí tam? Provoz.
Jo, protože tady už jsou všechny ty dveře otevřený. Skoro. No. Samootvírací dveře. Jsme v něčem, čemu velmi rozumíme. Ano, Severy. Severy, Lindauer by byl sedmým nebi. To vůbec není žádný učitel na SPŠE. Když už tak pan bydlá. To byl dost asi vypípavis. Ta baterka. To jsou krásný, to by jako ševo. Koukám. Bakujem. No pohodě, pan Karel byl na taký. A máš pohé. Hele, já myslím, že bude pan Billy. To je pan Billy. Pane, vypadáte stejně jako ten, co mi chtěl uříznout prsty. Ten, co mi uříz prsty. Proč to nefunguje? Co to píše? Myslím, že máš mít 5 prstů. A ty máš tam 4. Aha. Super. Tak budeme. Když tam hledá do těch dveří. Myslím, že je něco rozbitýho totiž. Myslím, že jste díhal. Saving, takže znamená jít po všech možných schodech. Mačkat escape, mezerník. A běhat hlavně. A pouze běhat. Kdy vždycky se může přijít zďový běžec. Zďový běžec. Jo, hele, tady mu přidám plyn, hele. Dej mu reský plyn. Do not burn. Výborně. Ty musíme podle mě na druhou stranu. Ale že tam to připadá zbytečná. Tak běž. Teď to zkus. Tak běž tamhle. Tudy. Jak utéct duchovi, ty vole. To je skvělý návod, fakt. Vidíte? Ježiš, tady jsou sousedy. Schody. Ježiš, vole. Tady jsou sousedy schavý, sorry. Strašně dostává ten zvuk, jak potom chodíme. Ano, strašně dopadne. Jsou nějaké nosí Kanady. Tak vysoko. Vole, z kolika ještě tam půjde. To mi neříkej, že on to se povedlo. Já bych normálně čekal, že to se nefudlo. Můj mezerník funguje v momentě, kdy ho potřebujeme. Občas je. Třeba ještě v centě tu jsme vyšli do milion tyho patrané, ty vole. No právě. To z toho by pan nový. Zase to vůbec není vůbec. Odborně odpojíme dráty, za to by nás pochválil pan Vlna. Nebo pan Haut. Vůbec není zlučitelé na naší škole. Když to doufám, že bude to. Ty už zase, běž už do prdele. Naštěj to, musí jít naštěj. Zabij Billy. Ukážu ti ty hajse, zabil jsi mi tu 100 prda. Jo, warning. Ty zrnáč.
Hlavně, aby kamera přežila. Jo. Ona žere. Ona žere. On je v nás. On je v nás. Když jsem naspíval písničku Být stále mlád. Ano. Chtěl bych být stále mlád. Tak, doufám, že teď přijdou ty, co mají to, když on školu háchu dá. No už se už nemáš dva prsty. Máš zlomenou nohu. No, on už je podle mě odepsaný. Hele, tamhle kámoš nějaký. Kámoši, Hilfe. Hilfe, pomoc! Děkuješ mi, viď? No tak běž už. Já si myslím, že jsme měli jít tam zase, kde jsou ty schody, ne? Ne, jasně. Jak to? No, protože myslím, že už nám to ani nedovolo. Já to už. Tamhle myslím právě, že. No. Tam to, kde jsme přišli. Tady jsme šli otevřít tam tu valvu. Jo. Jo. Life support. To jsme si měli. Ne, tu se to nejde. Ne, právě tam jsme ještě předtím. Tak já si myslím, že musíme jít tamhle nahoru. Máš mi nějaký zatěžovátko na Včko? Nějaký tempomat? Já nevím, ale zbytečně si teď obešel úplně to celý, když jsme, byli před těma schodama. A co by se prošel? A my si tak rozchodí jako. Já jsem taky opravil auto, brzdový světlo na autě tím. Kde už můžu podat. Já jsem taky opravil brzdový světlo na autě tím, že jsem jezdil. Mm-hmm. Ono se najelo do díry a ono se opravilo. Tak co zase svítí? To je odborná oprava. To svítí trošku rovně. No chodíme. Chodíme rovně. Když se ještě upadneš dvakrát, tak tě zabiju sám. Jdeme. No pojď, pane bože, to je strašný. Tyjo, tak tohle by teda u našeho tělocvikáře neprošlo. Ano. To už by byl vyhozený. Taková vemra. Ale teda podle mě, na naší škole, totiž v plavání, když dobře skočíte šipku, tak vás dají do nejlepší skupiny. Já si upřímně myslím, že kdyby skočil dobře šipku, tak by plaval v té nejlepší skupině. No, no, bez... když máš pana Petříka, teda pana Petříka, vlastně. Pane bože. Nemůžeš chodit rovně. Já chodím rovně, no ten blbec furt padá. Jdi. To je zachrana. To bych hned podle toho vypadá. Oni jdou někoho zachránit a přitom nás zabijou. Oni si nás podle mě spletli. Jo. Myslím, že ne. Proč nás zabili? Já si myslím, že jsme je zabili nakonec my. Jo. A to je konec? Není. To vypadá. Mám ještě DLC. Ano, to je pravda říci. No, já musím za mě říct, že to nebyla špatná hra. Byla to výborná hra. Za mě jako já jsem hrál takovou hru de facto poprvé. Ale já si myslím, že to DLCčko toto. Já upřímně musím říct, že hlavně na tom DLCčku je pěkný to, že ono navazuje jakoby časově na tady to. Znamená to, co se vy, co vy uděláte tady, de facto jakoby je projevení v tom DLCčku. Což je za mě docela dobře. Já jsem ho teda samozřejmě ještě taky nehrál. Ne, nehrál jsem ho, ani jsem ho neskoušel vlastně. Pouze prostě co jsem různě koukal, takže vím, že prostě jsou ty jakoby že jsou ty stopy podobný časový, no nicméně za mě super, no. Uvidíme, kolik videí z toho bude a co všechno z toho bude, ale nicméně
Já vám děkuju za zhlédnutí tohohle videa, téhle série. Sice jsme de facto začali v půlce, až někdy natáčet. No ani ne, v půlce no, ale tak trošku posunutějiš. Nicméně, my se pokusíme co nejdřív natočit DLCčko Outlast Whistleblower. No a uvidíme, takže za mě to všechno. Takže může, jestli chcete, tak si můžete koukat na titulky. Můžeme vám je dát zrychleně třikrát, abyste si přečetli, kdo všechno vymyslel tady ty. Přiměl teda tady ty lidi, co jsou tady jako muzikanti, že tak řeknu, teď vytvářeli tu hudbu, tak já musím, že to jsem se s tím vyhrál. Mhm. 2016 až 2013, ale to. No to mnohem hezčí než někteří hry, co jsou teď. Ano, hlavně ta NASA. Ano, hlavně ta NASA, která... Která končí na IMT. Ano. No ne, jako graficky to je podle mě i lepší, trošku líp zpracovaný, jo, jako... A jako rozjedeš to i na starých počítačích, jako sice nemají detaily, ale rozjedeš. Rozjedeme, rozhodně, jako ten můj počítač není žádný silák a rozjede to úplně v pohodě. Takže, tak. No, takže já se s vámi loučím, užijte si zbytek dne, nebo já nevím, kde to koukáte. My aktuálně zbytek večera. A děkujeme, takže se mějte a čau čau. Čau.